Mírové náměstí je dominantou města Hlučína. Na jeho výzdobě v různých ročních období si tak místní zastupitelstvo nechává záležet. Po páté už děláme adventní věnec tady na náměstí v Hlučíně. Doufáme, že se zase bude všem líbit jako každý rok a že letos bude ještě krásnější. V rámci blížícího se adventu zde byl instalován obří věnec, který v minulém roce slavil velký úspěch. Tato akce je nejen o samotném umístění na náměstí, ale také o přípravě materiálu pro tvoření, o který se postaral místní občan. 3 týdny se bavíme jenom chvojím, od rána do večera. Pan Hlubek je poklad, jako jo. On to shromažďuje tak dlouho a už to všechno předchystává na svoje louce, všechno už máme tak krásně nachystané, nastříhané a my to tu jenom jako tady dokončujeme. No, ale tak jako, kdyby pana Hlubka nebylo, tak to není. Vedle mé zahrady je takový prostor, tak tam to vozím ze různých zahrad, no a pak se to zase tam přebírá. Hodně mi pomohl pan Brajkop s jeho pracovníkama, SRAčka, no. Vzhledem k velikosti byla instalace náročná a při jeho zpracování se zde sešlo mnoho lidí. Není ta příroda krásná? On to začal původně s ministranty. Ministranti trošku tež zestárli, tak proto jsou to i mladší. A pak to je takový základ tady, co vidíte. No. Zhruba nás je tak kolem 15. Dominantou budou asi 4 andělé. Čtyři andělé sproutí. A přibyl nám oslík a mnoho oveček a dominantou celého adventu jsou prázdné jesličky. Tak ty už máme nainstalovány, tak budeme očekávat narození. Jedná se o velmi záslužnou činnost. Dobrovolníci mohou mít dobrý pocit, že na každého kolem jdoucího dýchne ta pravá adventní nálada. První svíce, ale to se je trošku jiné, protože je nejkratší advent, co je v historii. Takže 3. prosince je první a poslední je na Štědrý den. Vyšlo to tak jako zvláštně a proto na ten Štědrý den to chceme mít jenom v takovém tichém rozjímání, že se tady sejdeme kolem adventního věnce s dětmi a budeme se těšit, že přijde domů Ježíšek. No samozřejmě, že se těšíme. Doufám, že lidi přijdou a že to potěší každého, protože letos zás máme trošku vylepšený ten věnec, tak myslím, že bude krásný. Z Hlučína Markéta Plačková. Vůbec tu nechoďte.